Toho listopadového rána 41. roku bylo na Masarykově, tehdy hybernském nádraží v Praze, nebývale rušno. Řemeslníci různých oborů, tesaři, elektrikáři, kamnáři, zedníci a další fyzicky zdatní mladí muži odjížděli do města, které Židům, jak psali tehdejší noviny, daroval vůdce. Aufbaukommando, komando výstavby, sestavené z 342 židovských mladíků, mělo připravit podmínky pro příjezd, ubytování a bezútěšnou existenci 10 000 Židů z Československa a dalších evropských zemí. Psal se 24. listopad roku 1941 a v 5 hodin ráno odjel z Prahy vůbec první transport do Terezína. Když osvícenský císař Josef II. Zakládal v 80. letech 18. století na řece Ohři nedaleko Litoměřic pevnost, jež měla chránit její obyvatele před nepřátelskými pruskými vojsky, a pojmenoval ji poeticky po své matce, arcivévodkyni a královně Marii Terezii, nemohl tušit, že o nějakých 160 let později to malebné městečko s úchvatným bastionovým opevněním získá tak hrůznou aureolu a stane se synonymem bezpráví, nesnášenlivosti, zla. Theresienstadt. Terezín. Já si myslím, že nejhorší na tom byla ta situace, v které se nacházeli. Totiž ta se podstatně lišila od situace těch, kteří byli třeba takzvaní političtí vězni nebo oponenti toho nacistického režimu. Srovnejme to třeba s lidmi, kteří byli vězněni třeba tady v Malé pevnosti, kde se právě nacházíme. To byli častokrát lidé, kteří, řeknuli to s takovou jako nadsázkou, oni věděli, protože nacisté je věznili z nějakého důvodu. Oni něco provedli proti tomu režimu té Třetí říše. Byli to lidé, kteří byli nějakým způsobem spojeni s ilegální činností a věděli, že když budou polapeni, takže nějakým způsobem za to budou potrestáni těmi nacisty. Když to porovnáme s lidmi, kteří byli perzekuováni z rasových důvodů, tak to byla úplně jiná skupina lidí. Byli to převážně lidé, kteří vlastně vůbec nevěděli, jak se k tomu dostali. Častokrát i v období první republiky to byli lidé, kteří ani mnohokrát nevěděli o svém židovském původu. A to bylo na tom to nejhorší vlastně, že potom, když se dostali do té situace, že byli perzekuováni a vězněni, tak ta sociologická situace byla mnohem strašnější než lidí, kteří tady byli jednotlivci, třeba političtí a měli třeba doma lidi, takže se stalo, že byli někdy i propuštěni a mohli se vrátit domů. Ve výjimečných případech. Říkám, že když to v tomto případě, to byla celá rodina a vlastně z tohoto důvodu oni byli i vlastně, řekněme to v současném slovníku, vydíratelní. Oni nemohli vlastně ani nic podniknout, protože věděli, že pokud by něco provedli, tak to odnese celá rodina. Pokud by někdo utekl, přestože neměl kam utíct, protože většina těch rodinných příslušníků už byli dávno také v getu nebo někde už na východě, tak vlastně tak bude potrestána celá rodina transportem zase na východ. Takže v tomhletom to bylo strašné. Leckdo by se mohl zeptat, je vůbec možné, aby v takovýchto podmínkách zněla hudba? Je to možné. Nacisté si uměli spočítat, že umožnili internovaným Židům jakýsi kulturní život. Mohou jeho plody využít pro své propagandistické účely, nebo třeba při kontrolách Mezinárodního červeného kříže. Vždyť tam, kde se zpívá a hraje divadlo, přece nemůže být zle. Může. A bylo. A přesto v Terezíně zpívali sólisté i sbory, hráli komorní ansámbly i orchestry, dávali se koncerty, opery, oratorie, kabarety, vydávali časopisy, malovali obrazy. A v Terezíně komponovalo nové a kvalitní skladby několik mimořádně zajímavých skladatelů. Seznamte se s některými z nich díky festivalu Věčná naděje.
Hudební festival Věčná naděje byl založen v roce 2017, kdy vznikl také stejnojmenný nadační fond. Cílem jak hudebního festivalu, tak i tohoto nadačního fondu je připomínat, uvádět ve známost hudbu nejen takzvaných terezínských autorů, ale i vůbec hudbu, která je spojena nějak s obdobím nesvobody. S čím to ještě více souvisí, je úžasný kulturní fenomén, který v českém prostředí spojuje z hlediska jazykového autory, kteří byli původu německého, ale i českého, kteří byli vyznání židovského, ale i křesťanského a kteří na tomto prostoru vytvářeli již možná od konce 19. století, ale především v první polovině 20. století díla mimořádné hodnoty. A bohužel mnozí nemohli ve svém započatém díle, unikátní tvorbě dále pokračovat. Takže dramaturgie našeho festivalu původně vycházela jen z děl tzv. Terezínských autorů. V prvních 2 letech jsme se také věnovali velmi dílu Gustava Mahlera, ale dnes bychom rádi tu dramaturgii rozšířili od hudby tzv. Vážné, klasické, spíše k divadlu, také ke kabaretu, jazzové formě hudby a přilákali a nabídli tuto kulturu, tyto zážitky všem zájemcům, nejen právě o tuto klasickou hudbu, ale i mladším divákům, dětem, jejich rodičům, mladým lidem, kteří hledají nové podněty a zážitky, se kterými se dosud nesetkali. A čí tóny festival Věčná naděje rozezní? Například Pavla Háze. Jeden z nejtalentovanějších žáků Leoše Janáčka na brněnské konzervatoři. Už ve 30. letech proslulý mimo jiné operou Šarlatán nebo hudbou ke 3 filmům, v nichž zářil jeho bratr, slavný herec Hugo Haas. Zatímco Hugovi se v 39. roce i s manželkou podařilo emigrovat do Spojených států amerických, Pavel zůstal a se svou ženou se kromě vlastní dcery ještě starali o Hugova malého synka, kterého rodiče do Ameriky vzít nemohli. Setkal se s nimi až po válce jako 7letý. Pavel Haas byl do Terezína odvezen v prosinci 41. roku. Podle svědectví přeživších pamětníků byl první rok v Terezíně zcela paralyzován. Posléze zde zkomponoval několik děl, včetně úchvatné studie pro smyčce, věnované terezínskému orchestru Karla Ančerla. V říjnu roku 1944 byl ovšem transportován do Osvětimi a podobně jako Hans Krása a mnoho dalších zmizel v jejich hrůzných útrobách. Těch intenzivních míst je tam hned několik. To první takové, které rozhodně stojí za zmínku, je ta doslovná citace chorálu Kdo jsou boží bojovníci, kdy skutečně každé jedno provedení a máte pocit, já nechci mluvit o takovém tom zprofanovaném, že ta husí kůže, ale jak si ta krev v těch žilách má najednou jako vyšší teplotu a vy cítíte jakousi sounáležitost ještě s tím osudem toho skladatele a i s tím, co vlastně skrze tu skladbu nám říká. A řekl bych, že to poselství je i v roce 2020, respektive 2021, stále aktuální, což je na tom možná v něčem jako částečně smutné nebo spěje to k jakési skepsi, ale tak to je jeden moment a potom, aby jsme nebyli tak skeptičtí, tak je to finále té svity jako takové, kdy přece jenom tam vidíme a slyšíme to světlo, tu naději a to je, řekl bych, jako mimořádná gradace,
kdy klavír evokuje jednoznačně jakési pomyslné zvony a v tom zase vnímám, že byť se nám může zdát ta bitva mnohdy prohraná, tak zkrátka bojujeme až do posledního momentu, v úvozovkách bojujeme. A to je to, co si myslím, že platí pro život obecně, nic nevypouštět. I v situaci například v tom, co teďka zažíváme, kdy sám na sobě pozoruji jakousi formu až jako rezignace hraničící s frustrací, tak tady vidím právě tu naději. Tak jako hudba Johanna Sebastiana Bacha je s námi už několik set let, tak s námi bude dál i hudba nejenom Pavla Haase. A ať tady budou jakékoliv režimy, ať tady budou jakákoliv omezení a jakékoliv jiné červené svetry, to tady bude zkrátka dál. A to si myslím, že je i poselství pro současný svět. V tomto dokumentu židovského režiséra Kurta Gerona, který se točil ve 44. roce a měl ukázat spokojený život terezínských židů, jsou poslední záběry živého Pavla Haase. Po provedení své studie pro smyčce místním orchestrem zařízení Karla Ančerla se jde poděkovat a poklonit. Doslova za pár dní po dotočení filmu skončila většina jeho protagonistů v osvětimských krematoriích, včetně Pavla Haase. Téma festivalu Věčné naděje mi bylo blízké vždy a vždy jsem se snažil se tímto tématem zabývat do hloubky. Jestli je mi nějaký z terezínských autorů bližší, to vám říci nemohu, i kdyby tomu tak bylo. A já se spíše snažím o implementaci terezínských autorů, toho tématu terezínských autorů komplexně, o implementaci do celosvětového kulturního, hudebního, interpretačního dění. Já v tuto chvíli mám velice oblíbenou skladbu od Hanse Krásy, je to Passacaglia a Fuga pro smyčcové trio. Je to skladba, ve které se kloubí katarze naděje, jak už náš festival napovídá, smutek a víra. To je v podstatě takové 4 spřeží, které si myslím, že provází všechny terezínské autory. A je to téma, které rezonuje v podstatě v těch jejich životech, protože třeba v případě té Passacaglia a Fugy, kterou jsem již zmínil, ta byla napsána v roce 1944 a byla napsána pouze několik měsíců předtím, než byl Hans Krása deportován do Osvětimi, kde byl okamžitě zavražděn, což je naprostá šílenost. A i to je vlastně skrytý důvod toho, proč mě toto téma zajímá, protože si pokládám otázku, a to velice často, kde by byla vůbec kultura, hudba 20. století, potažmu 21., kdyby tito autoři, kteří byli podle mého názoru velice důležití, kdyby žili, kam by nasměřovali to téma, styl klasické hudby. Je to v podstatě obrovská tragédie a my se snažíme s festivalem Věčná naděje dát nejenom jejich hudbě, ale i té implementaci, i tomu začlenění těch autorů do celosvětového hudebního dění věčnou naději pro to, aby byly její trvalou součástí. Gideon Klein, mladý, krásný, talentovaný pianista, se brzy po svém příchodu do Terezína stal jedním z nejaktivnějších organizátorů hudebního života v Táboře. V organizaci volného času Freizeitgestaltung měl na starost instrumentální hudbu a funkci vzdělavatele v oddělení péče o děti a mládež. Byl to on, kdo objevil a na půdě renovoval legendární první terezínský klavír. Vždy se snažil o pravé umění a nikdy nedělal kompromisy, jak vzpomínali pamětníci. Klein založil klavírní trio, doprovázel rozmanité produkce, komponoval. Dřívější nadějný žák klavírních pedagogů Růženy a Viléma Kurcových a ve skladbě krátce Aloise Háby zde složil mimo jiné slavnou atonální klavírní sonátu. Po
Poprvé, když jsem hrál hudbu Gideona Kleina, tak se spíš ona našla mě, a sice to bylo na soutěži Pražského jara, kde Kleinová sonáta byla povinnou skladbou do druhého kola. A takže zazněla prostě 33krát během 2 dnů, což se jí určitě nestalo nikdy předtím a asi ani potom. Je to hudba mimořádně silná, je to jasné, že to je takový jako výkřik do tmy té druhé světové války. Je podivuhodné, že to psal v 24 letech, jo. Je to ohromně zralá věc. A možná proto, že byl tak mladinký, tak to, kromě toho, že to je výkřik, tak je tam i naděje a je tam i takový vzdor a současně i určitá jako ironie. Jo, jakoby i tím humorem, takovým kostlivcovským humorem chtěl překlenout ty nesnáze. A myslím si, že tam je i jako dost velká naděje, že to pro něj aspoň dopadne dobře, protože on vlastně zemřel v 26 letech, že jo, a jenom proto, že ten tábor, ve kterém byl, tak byl likvidován a prostě všechny postříleli. Jinak je to obrovská škoda, samozřejmě obrovská ztráta, protože spolu s Haasem a s Ullmanem to byly největší talenty té doby. Gideon Klein byl podobně jako mnoho a mnoho dalších z Terezína odtransportován do Osvětimi. Podařilo se mu uniknout plynové komoře, ale jeho stopa v zápětí mizí v nedalekém koncentračním táboře Fürstengrube. Gideonu Kleinovi bylo pouhých 25 let. Jen o několik měsíců či dnů přežil Viktora Ullmana, Pavla Haase nebo třeba Hanse Krásu. Jedním z nejčastěji reprízovaných děl v Terezíně byla dětská opera Hanse Krásy Brundibár. Jednoduchý, leč půvabný příběh Aničky a Pepíka, kteří se snaží zpěvem vydělat na mléko pro svou nemocnou maminku a musí přitom přespívat zlého flašinetáře Brundibára, což se jim nakonec podaří pomocí dětí a zvířátek, vznikl ještě před Krásovou internací v Terezíně. Ovšem zde, v mizérii terezínského geta, získala půlhodinová operka, 55krát zde uvedená, mnohem hlubší význam. Přinášela radost a naději nejbezbranějším obyvatelům tábora, dětem. Já jsem byla v Terezíně vlastně skoro 2,5 roku. Od prosince 42 do konce května, protože jsme nesměli hned domů, 45. Ale když jsem tam přišla, tak jsem byla 6leté dítě, které bylo zvyklé být pořád s rodinou. Najednou jsem byla v dětském domově, ale vlastně mi to ani tolik nevadilo. Já byla ráda, že konečně mám kolem sebe děti, protože v Praze se mi všechny české děti musely vyhýbat. Já byla osamělá. A najednou jsem přišla mezi děti a tak jsem to snášela docela dobře, protože rodiče mě občas navštívili a to mi stačilo. Terezín mi nejvíc ze všeho dal kamarádství. Já jsem se naučila cenit hodnotu kamarádství. Když bylo mé vnučce asi tak 8-9 let a viděla, kolik lidí mám pořád kolem sebe, tak se mě zeptala: babi, jak to děláš, že máš tolik kamarádů? No to jsem se naučila v Terezíně. Totiž člověk, který chce mít kamarády,
musí především být kamarád. To jsem se naučila v Terezíně. A myslím, že to říkají všichni. Takové to přátelství z Terezína a z lágru, to bylo to nejsilnější, co člověk nese pak celým životem. Ale já musím říct, že pro mě Terezín je spíš pocit, vždyť my jsme měli vlastně nesmírné štěstí, že jsme zůstali v Terezíně. Několikrát to byly takové klíčové momenty, které rozhodly o tom, jestli půjdeme dál nebo ne, jestli přežijeme nebo ne. A vždycky to dopadlo dobře. Takže pro mě je Terezín spíš pocit, že jsme vyklouzli. Že pro nás to dobře dopadlo, zatímco pro tolik ostatních ne. Pro mě je Terezín ten pocit, že mě někdo chránil. Ať už lidé, nebo někdo nahoře. Při poslechu partitur talentovaných terezínských autorů se vkrádá věčná otázka. Jak by asi psali dál? Jaká další skvostná díla by třeba vytvořili, kdyby je nepohltila hrůzná mašinérie nacistického konečného řešení židovské otázky? Tak společně poznávejme alespoň to, co nám stihli zanechat v partiturách. A mějme naději, že nic podobného se už nikdy nebude opakovat. Mějme věčnou naději.